Dámy a pánové, je čas, abych pozval poslední přednášející. Věřím, že nám rozproudí chuťové buňky, protože jím není nikdo jiný než Lenka Požárová, jak jsme slyšeli, kmotra dokonce jedné hry Táni Lemoň, která se z daňové poradkyně stala uznávanou gurmetkou, kuchařkou, čímkoliv. Pojďte mezi nás. Dobrý den. Dobrý večer, podvečer. Já jsem ráda, že jste tu vytrvali. A snad vám teď nebudu moc budit ty chuťové pohárky, protože budu mluvit o jídle, ale nejen o jídle. Já musím se vrátit 10 roků zpátky. Zkuste se vrátit se mnou. Nevím, jak vy, ale v té době neexistovala žádná z mých oblíbených kaváren ani restaurací, kterou mám teď oblíbenou. Neexistovaly žádné farmářské trhy, nedali se koupit všechny dobré suroviny, které dneska, a nedali se koupit dobré kuchařky, nebo hezké kuchařky. Hezké kuchařky na trhu byly a byly většinou zahraniční, které u nich byla potíž v tom, že zase nešly sehnat všechny suroviny do nich tenkrát, a kuchařky ostatní české byly buď bez obrázku úplně, bez fotek myslím, což pro mě, nevím jak pro vás, ale pro mě kuchařka bez obrázku je jako kdyby šla na výstavu, kde budou prázdné rámy a u nich budou popisy. Představte si, že tady je to a to. Takhle pro mě vypadá asi kuchařka bez fotek. A ty kuchařky, co existovaly s fotkama, ty fotky byly takového charakteru, že spíš od toho jídla odrazovali. A já jsem v té době, před těma 10 lety, teď je to vlastně přesně 10 let, tak jsem se rozhodla, že budu mít krásné kuchařky taky v Česku, české. A dala jsem výpověď v práci, pracovala jsem jako daňový poradce ve velké úspěšné poradenské firmě a rozhodla jsem se, že půjdu na vlastní pěst a zkusím to. Nebylo to úplně tak jednoduchý jako v pohádce, když jsem to takhle zhrnula. Samozřejmě, že jsem si myslela, že když jsem došla k té fázi vyhoření, což se mi stalo, protože jsem tu práci dělala nejdřív moc ráda, ale jako správná Požárová hořím na obou koncích, takže jsem taky dřív vyhořela, tak jsem přemýšlela, co jiného umím, protože jsem došla k závěru, že musím změnit práci. Nejenom, že změním zaměstnavatele, ale že musím totálně změnit práci, restartovat svou práci a svůj život. A když jsem přemýšlela, co jiného umím, než jsem vystudovala, tak jsem dlouho na nic nemohla přijít, protože samozřejmě nic jiného neumím, jsem si myslela. A netušila jsem, že v každém člověku jsou třeba někdy i skrytý vlohy a talenty, jenom je potřeba je objevit. Moje sestra umí krásně malovat, já nakreslím vždycky princeznu, která má takhle ty hnáty jako hrábě, takže jsem myslela, že jsem totálně nenadaná graficky, netušila jsem, že to mám ukrytý nikde jinde, že umím fotit, časem jsem se musela naučit taky něco zarámovat, nějaký obraz, a že to mám někde trošku jinde. A když jsem na to přišla, že mě hrozně baví svět jídla, vaření, ochutnávání, tak jsem se do toho vrhla a, jak jsem řekla, odešla jsem z té práce, nenechala jsem si žádný zadní vrátka, což nevím, jestli bych všem doporučila, určitě je lepší, pokud už třeba máte něco trošku rozjetýho a víte, že jenom potřebujete mít víc času, abyste se tomu mohli víc věnovat. Ten krok, co jsem udělala já, je bláznivý, ale já bych to udělala stejně znovu, protože jsem se tomu pak mohla věnovat úplně naplno. Co mě bylo spousta věcí, které mě brzdily a které mě třeba zase motivovaly. Co mě brzdilo, byly jednak moje myšlenky v hlavě, že nemůžu dělat něco, co jsem nevystudovala, něco, co mě někdo nenaučil, což mělo zase dopad, naopak to bylo výhodou v tom, že někdy, když recept vytvoří kuchař, profík, tak je tam spousta postupů, který on považuje za naprosto normální a jednoduchý, ale zase běžný člověk to tempo neudrží a přijde mu to hrozně složitý. Takže já jsem si řekla, dobrý, tak já aspoň budu dělat recepty, které budou jednoduchý. Což se mi pak dostalo jako zpětná vazba, že to byl jeden
jeden z těch prvků, který se lidem moc líbily. Co mě dál brzdilo, byly strachy. Co si o mě řeknou kolegové, co si o mě řeknou mý klienti, protože ten propad, který jsem si myslela, že zažiju, prostě z daňové poradkyně, na to jsem musela vystudovat, udělat profesní zkoušky, měla jsem, mý klienti byli obrovské nadnárodní podniky, tak bylo docela divný jim říct, že co budu dělat, budu kuchařka. A slovo kuchařka tenkrát před těmi 10 lety znělo asi něco jako ta paní v umaštěné zástěře, co vydává v jídelně, co tam kydá to jídlo, tak prostě kuchařka tenkrát byla asi braná. A já jsem se za toto hrozně styděla, za to, co chci udělat, jakou změnu, když pro mě vaření je něco jako umění. Mně přijde vaření jako hudba, tam skládáte, dáváte dohromady suroviny, ingredience, stejně jako v hudbě a výsledkem je nějaká kompozice. Není pravdou, jak mi někdo řekl, proč vymýšlet další recepty, když už přece všechno, co je dobrý, už bylo vymýšlené a to ty naši předkové vymysleli. To je stejně zase jako s hudbou, proč se skládá dneska hudba, když už máme skladby od Mozarta. Pořád jde vymyslet něco nového nebo něco obměnit, takže v tomto si myslím, že ta kreativita tam pořád je. A když jsem v hlavě honila tyhle hlasy, tak asi ještě jeden z velkých hlasů, proč něco neudělat, bylo, jak jsem řekla, že něco jsem nevystudovala, tak nezapomenu, že mi jednou jeden fotograf řekl, to nebyl úplný začátek mé práce, ale to bylo po několika letech, kde jsem uvažovala o tom, že si začnu i jídlo sama fotit. Původně jsem si ho sama jenom vymýšlela, chystala, s někým jiným jsem fotila. A tenkrát mi ten fotograf, o kterým jsem uvažovala, že si ho vezmu jako fotografa, a nakonec jsem se mu přiznala, že si to teda budu fotit sama, což byl hrozný vlastně, jsem byla asi oprskla. A on mi řekl jednu větu, a docela vážně to bral. On mi řekl, tobě ale nemůže jít focení, protože mě jako fotografovi nejde vaření. A já jsem se nad tím zamyslela a trošku na nějakou dobu mě to hodně zabrzdilo, protože jsem si řekla, no má pravdu, jako já přece fakt se do toho nemůžu míchat. Je pravda, že mi trvalo seznámit se s velkou zrcadlovkou, naučit se techniku, ale vždycky jsem předtím těm fotografům do toho mluvila a říkala jsem jim, jak se do toho mají dívat. Takže jenom asi někdy musíte mít tu odvahu jít do věcí, které se normálně nedělají. A pokud byste to neudělali, tak asi ustrneme všude, protože já si myslím, že v tom je ten pokrok dělat věci, které nejsou běžné a ne vždycky se dělají. Často vás může zabrzdit i někdo, kdo vám bude říkat, víš, ale to se nemůže povíst, protože kdyby to tak šlo, kdyby se to takhle dalo podařit, tak už to dělá každý. A takovýho člověka mít vedle sebe, myslím si, že to jako je na nervy, protože to byste nemohli udělat žádný nový krok. Je dobrý určitě mít někoho, kdo vás v tom podpoří, protože budou situace, kdy budete na dně a potřebujete někoho, kdo vás vezme za ty vlasy a vytáhne vás na tu vodu, abyste se mohli nadechnout. Ale největší asi motivací, která mě osobně třeba k tomu vedla, myslím si, že i ostatní, kteří chtějí udělat nějakou podobnou změnu, je ten sen, který chcete uskutečnit. Já vím, že to je blázní, myslím si, že člověk musí být asi i trochu blázen, aby tohle udělal, protože tomu snu hrozně věříte. Vlastně si ani nepřipouštíte, že by se něco nemohlo povíst. Protože když si to připustíte, tak ono je těžký udělat hrozně ten krok, protože si budete říkat, no jo, ale ono se nepovede tohle. Takže věřit tomu asi bezmezně, jako blázen trošku. Ale zase si myslím, že je dobrý si někdy dát ty mantinely, třeba si říct, já nevím, nějakou hranici časovou, když se mi nepovede něco do roka, tak asi budu přemýšlet, abych si k tomu ještě něco přivzal, nebo zase nějakou finanční, abyste neklesli pod nějakou hranici. Já se přiznávám, že když jsem na začátku si řekla, že budu dělat do roka 4 kuchařky,
tak jsem vůbec nepromýšlela, nebo věděla jsem, že nemám na všechny, myslím finance. Protože co jsem udělala, bylo nejenom, že jsem si to vymyslela, nachystala, pak s někým nafotila, vytiskla, a že jsem se stala vlastně sama i tím vydavatelem. Ono na tom začátku, když jsem zkusila oslovit velké vydavatele, kteří vydávali kuchařky, tak oni mi řekli, že takhle se to nedělá, ten projekt, s kterým jsem přišla, a že tam nemusí být tolik obrázků, nemusí tam být taková vazba, aby to bylo levnější, aby z toho byla další nudná kuchařka, jaké tenkrát na tom trhu byly. A tohle byla situace, kdy jsem pak řekla, tak dobře, já neudělám ten kompromis, tak si to radši vydám sama. Což znamenalo, pro mě jsem si řekla, tak jako to přece není tak těžký nastudovat si gramáže papíru, jaký jsou vazby, najít si tiskaře, najít si fotografa. A to asi tohle dohromady pak znamenalo, že jsem nemusela udělat ten kompromis a nechala jsem ten nápad takový, jaký byl. Mimochodem můžu poslat i do pléna. Ty kuchařky vypadaly, o kterých jsem mluvila, zhruba takto. Vždycky byla barevná plocha výrazná, na které byla jedna surovina. Protože ty kuchařky byly hlavně o té jedné surovině. A já jsem si vybrala neoblíbenou zeleninu. Začala jsem dýní. Před těmi 10 lety, v roce 2005, vlastně vyšel první díl dýně. A tenkrát mi řekli, jestli jsem se nezbláznila, jestli tady někdo bude žrát dýni. Protože ta dýně byla takovou, já neznám vlastně zeleninu, která prošla přesně to, co se stalo dýni. Dýně je popelkou z takové té úplně hrozné zeleniny, která byla v těch rozvařených kompotech nechutných. Tak se stalo něco, co je v každé moderní restauraci, v každém obchodě, ale před těmi 10 lety to byla prostě popelka, která byla v nějakých bioprodejnách pro ty hrozně zdraví lidi, kteří to chtějí jíst, ale normální člověk přece dýni nejí. A já jsem se to tenkrát zkoušela na kamarádech, hodně na chlapech, abych právě zjistila, že i chlapům může chutnat zelenina. A mě hrozně bavilo, já to teda pošlu, abych ty to nenechala jenom tady, mě hrozně bavilo bourat předsudky, protože předsudky máme každej. Každej jsme někdy ochutnali něco, co nám nechutnalo, a pak si to neseme celý život, že to je naprosto nechutný, protože nám to někdy někdo uvařil v hrozné variantě. A já jsem třeba měla kamaráda, který nesnášel mrkev. Tak jsem ho pozvala a udělala jsem mu mrkvový hody. Od mrkvovýho předkrmu, polívku, hlavní jídlo, přes dezert. A on odcházel s tím, že dýně může chutnat najednou. A tohle mě právě na tom hrozně bavilo, přijít na způsob jednoduchých receptů a dát to do kuchařky, která bude útlá, která bude vtipná. Jsem se snažila tam, nebo snažila, mě to i tak, nemusím se ani snažit, prostě mě baví textovat, takže jsem tam dávala i názvy, na kterými se třeba člověk pobavil, zasmál, občas tam byly story. A najednou prostě vzniklo něco takového. A já jsem, protože něco takového tu nebylo, tak jsem ani netušila, jaký ty reakce budou. A najednou chodily reakce čtenářů, čtenářek většinou. No, manžel mě jí zeleninu, když mu najednou začnu vařit to, co děláte vy. A já jsem to sama nechápala, protože mi to přišlo normální, jakože jsem uvařila to jídlo. Pak mi psali, že dětí zeleninu, kterou nesnášeli, že si listujou tou kuchařkou a ukazují si, který obrázek budou chtít. Takže jako něco udělat asi jinak někdy se vyplatí, ale někdy si člověk může i nabít hubu, protože na to třeba trh ještě není připravený, na tu jinakost, což je většinou můj problém, že dělám něco vždycky jinak a ne vždycky to je přijato. Zvláštní bylo, že zrovna ta dýňová kuchařka, kterou jsem zmínila, kterou právě vždycky každý sepsul na začátku, že přece to nemůže uspět, tak byla v té celé 14-dílné řadě nejprodávanější kuchařkou nakonec. Což bylo zvláštní. Já jsem, trošku ještě se vrátím k tomu, co jsem řekla, k té jinakosti. Mě tam zaujaly někdy věci třeba u té kuchařky, jak jsem ukazovala, že je má prázdnou plochu na obálce a má tam surovinu.
Někdy narazíte na to, že chcete udělat něco, máte nějaký nápad a to okolí to nechce přijmout, protože si to nedovede představit často. Já když jsem přišla s tím nápadem, že to takhle bude vypadat, nebo přesně to udělal grafik, ale ten nápad, že tam bude ta barevná plocha a surovina, tak mi můj kamarád, který mi fotil jídlo a vyznal se hodně v jídlech a fotil už leta a dělal kuchařky, tak když slyšel, že na hlavní stránce nebude jídlo, což tenkrát vždycky bylo, na kuchařka neexistovala, aniž by na ní nebylo nějaký obrázek jídla, tak mi řekl, že to bude nějaký svazek pro zahrádkáře, že nikdo nepozná, že to je kuchařka. Ale zase stačilo prostě, aby tam byl šikovný grafik, který, vybrala jsem si grafika, který v životě nedělal knížky, v životě nedělal kuchařky, ale přišel s nápadem. Dal do toho levého rohu, dal tam prostě značku, kde je převrácená vidlička, lžička a nikdo si nemyslel, že to je příručka pro zahrádkáře. Všichni jako odhadli, že to je kuchařka. Dokonce nezapomenu na jednu zpětnou vazbu. Psala mi paní, která mi napsala: víte, já nesnáším dýně, ale já jsem po té kuchařce musela sáhnout, protože ona krásně vypadala. Což byl takový jako zvláštní, ale hezká poklona i pro grafika. Co mě na té cestě, ještě k té jinakosti, další případ jsem potkala v Rakousku, kde jsem byla u pěstitele všeho možného a kromě jiného i naprosto úžasných, chuťově úžasných rajčat. A on ty rajčata pěstoval trošku jinak, než bylo obvyklé. On je nezalíval. A nikdo mu nevěřil, že je nezalívá. Mysleli si, že je zalívá když tak v noci. A hlavně on nebyl původem zemědělec. On byl učitel. A rozhodl se najednou, že bude dělat něco jinak. Byl v tom úspěšný a ta jinakost prostě měla ten dopad, že ty rajčata naprosto úžasně chutnaly, protože mi vysvětloval, že ty kořínky pustily hloub do té země, aby si vzali tu vláhu a tím pádem čerpali i víc těch živin a já nevím čeho a prostě stali se chutnejšími. Takže někdy vás to může, ta jinakost, že uděláte něco trošku i někam jinam posunout. Co mi těch 10 let, nebo ta má práce vzala a dala, bych ještě chtěla říct. Vzalo mi to asi spoustu iluzí, protože jsem měla spoustu iluzí o tom, jak se co dělá, nebo jaké budou reakce, jistoty. Určitě jsem přišla o spoustu jistot, protože nemám jistotu, co mi přijde příští měsíc, nebo tento měsíc na účet, to nikdy nevím sama. Vzalo mi to možná spoustu, nebo několik kamarádů, ale spoustu jsem toho získala. A získala jsem to, z čeho si vážím nejvíc, je pro mě svoboda. Takže za tu jistotu jsem vyměnila ji za svobodu. A já nevím, jak pro vás, jak byste svobodu ocenili, kolik svoboda stojí. Na to se špatně odpovídá, ale třeba já, když jsem odcházela z mé práce, tak jsem měla dobrý plat, ale to, co mě hnalo dál a motivovalo, nebylo, že bych si chtěla vydělat víc. Já jsem chtěla jenom dělat práci, která mě bude bavit víc. A to se mi povedlo. Takže ta svoboda je něco za něco. A to já si vážím. A samozřejmě s tou svobodou přijde, když děláte práci, která vás baví a naplňuje, tak je to vidět a můžete tím udělat radost i ostatním. Nemůžu říct, co mi dělalo radost, když jsem dobře udělala daňové přiznání velké pobočce. Jaké tam je naplnění, to nějak jako mi unikalo. Ale když udělám něco a mám na to zpětnou reakci, nebo občas prodávám na farmářském trhu na náplavce, někdo si řekne, ježiš, ta dopadla, ta prostě prodává na trhu, je trhovkyně. Ale na tom trhu je úžasná zpětná vazba, hned tam máte zpětnou vazbu od lidí a když vám přijde zákazník a řekne, že mu něco hrozně chutnalo, nebo že to snědli do druhého dne na posezení, tak je to super a to za to stojí, tam něco ráno, brzo přinést, tahat něco, když tam máte hned tu zpětnou vazbu, kterou třeba v těch knížkách jsem neměla, protože tam mezi mnou a vždycky zákazníkem byl ten distributor.
Takže tohle je dát a vzít. Já ještě jsem trpěla tím na začátku, že jak jsem zmiňovala ten propad, jaký jsem si myslela, že jsem udělala z té mé profese na kuchařku, tak musím říct, že když spousta lidí přemýšlí, co bude dělat, tak já je často podporu tím, že všechno jde a neexistuje vůbec nějaká bláznivá změna, protože já už jsem za svůj život narazila na tolik lidí, kteří udělali nějakou změnu a často je to hodně komická změna. Naposledy jsem potkala pána, který vystudoval, myslím, že byl potravinářským inženýrem, pak celý život pracoval ve vysoké hodnosti v různých vojenských mírových operacích po světě a snad i kandidoval do Senátu. A teď jsem s ním dělala rozhovor, protože pracuje na slepičí farmě a prodává vajíčka. A je naprosto šťastný tam, kde je teď. A neměnil by. Znám chemika, který opustil svou profesi a pořádá jeden z nejlepších koncertů hudebních v České republice. Mou kamarádkou je profesorka literatury, která má úžasnou zmrzlinárnu, nejlepší v Praze, bych řekla. Těch změn je tolik a těch bláznivých změn profesí, že si myslím, pokud vy sami o něčem uvažujete a říkáte si, to já přece nemůžu, teď co by si ostatní řekli, na to nemyslete. Myslete na to, jak se budete cítit vy. To, co si řeknou ostatní, vás přece nemusí vůbec pálit. Protože je důležitější, jak se budete cítit, jestli budete šťastní tam, kde jste a co děláte a kde třeba tu ostatní tu profesi berou jako váženou, ale když nebudete šťastní, tak vám to nepomůže. Když tu změnu uděláte, máte na ní třeba chuť a ostatní budou třeba chvíli kroutit hlavou, ale vy budete šťastní, tak co vám je po nich? Vy prostě už tohle vás nemusí zajímat. Já když jsem tu změnu dělala, tak třeba má rodina, maminka, tatínek, ty to naprosto nepochopili a jejich první reakce byla, Ježíš, co ti v té práci chybělo? Teď oni se tam o tebe hezky starali, posílali tě na školení, protože oni viděli, že jsem přišla o ty jistoty a to pro ně bylo důležitý. A samozřejmě trvalo chvilku, než si na to zvykli a než mi pak, samozřejmě, že mi přejou a drží mi palce, ale ten začátek jako nebyl zrovna nejlepší, když čekáte, že zrovna ten člověk vás podpoří a nedostanete to. A ještě bych chtěla říct, že pro mě byl asi nejtěžší udělat ten krok. Ono rozhodnout se přijít na to chvíli trvalo, mě teda hodně dlouho, ale když víte už, co je vaším snem, tak je pořád těžký udělat ten krok do neznáma, protože je to neznámo. A já jsem jednou četla knihu, kde byla ta změna, ten krok přirovnávaný, když člověk je v povolání, kde už vyhořel, což se mi povedlo, tak jedete vlastně nebo sedíte na mrtvým koni. A ten mrtvý kůň je nějaká jistota. Vy ho znáte, víte, jak se v tom sedle sedí, ale nikam se neposunujete. A jenom když slezete z toho koně, a na to je potřeba odvaha, tak můžete si najít jinýho koně a teprve ten vás někam může posunout dál. Takže nebát se udělat ten krok, pokud na něj máte chuť. Lenka Požárová. Já jsem četl, Lenko, že si v tom vašem novém koni, který vás hodně baví, pečlivě vybíráte, že jste i odmítla nějaké nabídky, nějaká show tam, myslím, byla. Tak podle čeho to hodnotíte? Podle čeho odmítáte a vybíráte? No, já asi kdybych chtěla dělat jenom práci, která mi přinese peníze, tak nikdy neodejdu z té práce, kde jsem byla. Takže pro mě ta nabídka není podstatná v té finanční roli nebo stránce, ale v tom, jestli mě ta práce bude bavit. Takže když někdo za mnou přijde s tím, že chce vymyslet recepty na ten a ten produkt a ten produkt třeba já nepoužívám nebo ho nejím, nebo si o něm myslím svoje, proto ho nejím, tak to nemůžu udělat. Já nemůžu vymyslet recept, který by mě nebavilo ochutnat. Tak. Děkuju. Dámy a pánové, příležitost pro vás položit otázku. Tak.
Šimona Mašková, chci se zeptat, jestli máte i nějaké internetové ambice, jako ten svůj projekt převést tam. Myslíte teď elektronické vydání knížek, no, nebo... třeba, nevím, nebo nějaká videa, blogy nebo jsou něco. Populární. Nevím. Ano, já asi už 5 let mluvím o tom, že potřebuju mít blog, protože jsem psavá. A vždycky jsem ztroskotala na tom, že když jsme se do toho vrhli s mým grafikem, který je stejně pečlivý a pedantský jako já, tak jsme na něčem ztroskotali. Ale teď je dobrý, že se ptáte, protože teď jsem řekla tak a už potřebuju a už je spousta šablon, které jsou krásné, protože já jsem vždycky lpěla, aby to hezky vypadalo. Tak teď doufám, že jsme se už do toho vrhli a jsme ve fázi, že bude, já mám web, ale ten je hrozně zastaralej, nemění se tam nic, takže chci mít nový web s blogem, kde bude ta práce líp prezentovaná. Co se týká toho elektronického vydání knížek, o tom jsem přemýšlela, ale asi ještě jsem se někam neposunula. Nevím, potřebuji možná na to nějakého partnera, který mě nakopne, protože já se v tomhle zase tak moc nevyznám. Řekněte nám nějaký termín na ten blog, ono když to takhle řeknete přede všemi a ještě na YouTube to uvidí stovky lidí, tak ono se vám to pak stane. Kdy bude? No já doufám co nejdřív, ale to se těžko říká. 2 měsíce, co je teď začátek února. Tak do konce dubna. Slyšeli jste Lenku? Já doufám, jako neberte mě za slovo zase. Já budu sama ráda, když to bude co nejdřív. Ne? Lenko, vy jste mluvila o těch týdních a o těch trendech, které teprve přichází. Je něco, co ještě Češi třeba tady neocenují a co by si myslíte, že se stane brzo a bude to nějaký ten nový hit váš? No, já nejsem ta jako jediná, co tady dělá hity, to bych neřekla, ale... Mě baví cestovat a často na těch cestách, samozřejmě v zahraničí, vidím něco, co tady ještě není a ono to trvá i několik let, než na to je tady půda, aby to tady mohlo vzniknout. A já si myslím, třeba když se podívám jenom k našim sousedům do Německa, tak si myslím, že už je jenom otázkou času, kdy to někdo otevře tady, protože pořád čekám, kdo s tím přijde. Tam mají úžasné pekárny. Máme spoustu pekáren, už se tady... jsme prošli hnutím pečem pecen, spousta lidí si peče svůj chleba, ale ještě tu nejsou až tak opravdu ty dobré pekárny, aby byl ten kváskový chleba v takové míře a kvalitě, jak je třeba v Německu. A v Německu mají úžasná i třeba chlebová bistra, kde přijdete a je to tam dělané, tam jsou ty popraskané krásné pecny a namažou vám to pomazánkou, třeba jeden krajíc 3 druhama pomazánek a to si sníte. A to si myslím, že, protože my jsme taky chleboví, že to tady asi přijde. Když jsem to řekla, tak to přijde. Přesně tak. A na to se těšíme. Tak ještě poslední možnost položit dotaz Lence. Řím, že výborně. Počkejte prosím na mikrofony tam za sloupem. Dobrý večer, Kateřina Hejná. Já bych se chtěla zeptat, jestli byl nějaký zlomový moment, když jste říkala, že vám trvalo dlouho, než jste se k tomu odhodlala. Jestli tam byla nějaká zásadní věc. Děkuju. V tom odhodlání bylo asi zlomový to, když jsem si uvědomila, že by mě hrozně mrzelo, kdybych jako stará, přemoudřelá daňová poradkyně si řekla a měla jsem to aspoň zkusit. Protože tohle pak jako s tím se dělá lehčeji, protože si řeknete, no tak se to nepovede, ale aspoň jsem to zkusila, ale vyčítat si to někdy jako takový ten strach, no ono se to nemusí povést, tak já to radši nebudu dělat, tak pro mě bylo silnější tady to. A tohle bylo asi to nakopnutí. No. Děkujeme. Lenka Požárová. Děkuju já.